Servus a vítejte. Myslím si, že druhý pokus je rozjetý kurva dobře, i když ono po třech dnech se asi hodnotit nedá, ale pokud bych přece jenom měl hodnotit, tak jsem to rozjel kurva dobře, takže rovnou teda vlítnem na další den, protože nechci ztratit ten drive, na kterým se právě vezu. Máme teda čtvrtý den, který by nemusel být až tak špatný jako ty předchozí. Bude naopak moc dobrý. Takže, jak jsme na tom? Dobrý, našel jsem dobrý... Jo, klidná noc, v pohodě. Tak. A jak seš na tom ty, kámo? Slightly sick. Co ty, kámo, ty bys měl jít? Nečka, pojď sem. Kde je ten druhý? Jo, tady, I could use some rest. Ty jsi unavený. Ty vole, jste všichni unavený, ty vole, potřebuji nějakým způsobem křesílko, ty vole, píči. Nějakým způsobem někde, hala, lopatičku, tohle, tak to zatím nepotřebuju, to zatím dělat nebudu. Tak, kámo, co vyrobíš, co dokážu vyrobit tady? Jo, tohle je, ne, tak počkat, co to zlepšit? Počkat, počkej, ty kámo, pojď sem, ne, počkej, ty pojď vařit, kámo, ty jsi byl celou noc, vole, venku, takže ty si pojď sednout, vole, tyvo, ty jsi lehce zraněný, do prčic, tyvo, to není dobrý, tak, kámo, tyvo, tady to bych měl vylepšit, počkej, hele, kámo, jak seš na tom, jak to je teda, 14, ty kráso, to je moc, to zatím dělat nebudu, takže jdeme se podívat, co tady máme, já můžu udělat nejspíš, budu moc udělat dvě jídla, ne, jedno, do prdele, tady to, ale, dáme tohle, protože, počkej, tady dáme teda dvě, tam jsou vlastně tři, že jo? Tři porce dělám tady z toho. Hej, kámo, běž tam. Tohle vypadá blbě, ty vole. Tohle vypadá hodně blbě, kámo, ty tady navař. Tak, navaříme, jasný. Hej, kámo, jo, už jdu. Hi there. Ahoj, sousedé. Čus. Tak, mám zajímavé zprávy. Dobrý den. I live down. Žiju dole v ulici. A dozvěděl jsem se, že žijete v téhle opuštěné budově. Mám nějaké zprávy. Bylo tady nějaký humanitární pomoc minulou noc. Většina kontejnerů nebo těch nádob nebo aktivuje, většina prostě toho z té pomoci byla skonfiskována rebeli, ale vím o jedné, kterou minuli. It landed, into man's land, jasný, spadla do nějaký země, takže by mohlo být nebezpečné get it, jako jít jí získat, ale, but under the cover, darkness, pod rouškou temnoty, bychom měli být schopni to zvládnout. Ukážu ti, kde to je. If you help me carry supplies. Give me a second. Tak, kámo. Bude tam Pavel, protože ten je... Počkej, kámo. Ne, dej si nejdřív, kámo, jídlo. Šup. Abys měl, tyvo, trošku jídla. Nebo trošku síly. Šup. Tak,
a ty si s ním pokecej. Hele, jasný, vydrž, kámo, ale vydrž, jo? Ty půjdeš sem. Tak, kámo. Yes. Jdeme. Šup. Já doufám, že... Počkej! Jo, dobrý, zavřel si dveře. Dobrý, tak, uvidíme teda, jestli se Pavel vrátí nebo ne. Tak, Marko teda spí. Hele, ty seš unavený, hele, takže si dej... Ne, nejseš unavený, ty seš... Ty vole, já nemám jídlo, kurva. Nemáme ledničku, já jsem všechno... Hm, tak to je super, ty vole, tak to je fakt super. No nic, hele, kámo. Dej si... Ty vole, ale já jsem to posral. Já jsem to teďko posral. Protože... Hele, jseš unavený, ty vole, nějak můžu to zrychlit? Nemůžu to zrychlit, ty vole. A já hlavně tady nic nemám, ty vole, to je v pytli. Protože ty, Tibet... Ne, není to špatný, vole, že jsme přišli od cigarety. Hele, kámo. Dáme teda... Ne, end of day nechci. Tak. Kámo, hele, musíš... Dobrý, tak, ty si pojď lehnout, kámo. Ty si pojď lehnout. Ty pojď třeba sem. Tak, já se jdu teda podívat ještě, co bych teda si chtěl, nebo co je možný vyrobit. Nebo tady z těch tří, počkat, tady to jídlo. Uvidíme, co vyrobím teda z tohohle. Tak. A co když to zlepším, tak tady budu mít from making more tools, jasný, víc věcí. Saw blade, we can fix simple broken firearms, něco spravit. We can upgrade, hele, zatím to necháme být, protože jednak nemám komponenty, takže ne. Co tohle? Tady je ta postel, že jo? Mhm, a tam bych měl, tyhle, tady to jsem nějak nepochopil. Tohle to máme, uděláme ten filtr. Moment. Moment, co teda dokážu s tímhle? Tam je teda víc sofistikovanějších věcí, bla bla bla. Food with more options to get, jasný, s více možnostmi, jak získat jídlo, léky a zboží, nebo pro výměnu zboží. Upgraded, že bych to přece jenom udělal. Zatím to necháme. Tohle to more allows prepare saving ušetří palivo. Ale ne, zatím to necháme bejt. Tuhle chvíli já to teda můžu posunout. Ty seš sice unavený, kámo. Ty seš sice unavený, takže ty jdeš spát a ty budeš hlídat, vole, jo? Ty budeš hlídat. Já bych měl tu zbraň. Dupr! Počkat, kámo, počkat. Ty budeš hlídat a ty... Kam půjdem? Tady jsme byli. Zbraně a materiál. Tyhle, to by nemuselo být špatný. Tady, nějaké jídlo, nějaký kostel. Tady to nechci úplně. Garáž. Supermarket. Hele, ne, Quiet House to nemůžu. Já teda trošku zariskuju a jdem do supermarketu. Ne, počkat, ne. Zatím, když, počkat, já potřebuji někde... Huge amounts of materials a weapons. Zkusíme kostel, OK, já teda nic nemám. Nebudu brát vůbec nic, protože prostě potřebuju prázdný místo. Tak. Když jsem byl dítě, chodil jsem na tohle místo. Chodil jsem sem se svými rodiči. OK. Tak, vezmem teda všechno zatím. Tohle to pak můžu... Ne, tohle to tady nechám. To jsou vzpomínky. Tak, pojďme. Tyhle, tohle není dobrý. Co to? Tak, berem. Zatím všechno zase kromě medvídka. Já potřeboval nějaký jídlo, ty vole. Kudy se dostanu dolů?
A kruci. Hej, počkat, vítej. Byli jsme... So we have little left. OK, takže vy jste kamarádi. Nebo vy jste přátelský, takže... Dobrý, tohle je teda jejich. Já se tady nedostanu. Super. Hej, kámo! Get out now. Hej, už jdu, pryč! Nech mě bejt, kámo. Jo, v klidu. OK, tak vezmu toho medvídka. Vezmem dva medvídky, no ještě. Tyve, tak tohle není dobrý, tyvo. Oni si tady udělali základnu, ty vole. Oni si tady udělali základnu, šmejdi. A já s tím nic neudělám. Do prdele. No nic, tak vylepšíme. Vem to taky, jasný. Jak jsem na tom? Hej, kámo. Co tohle? Dám ti medvídka. Deal? Hej, počkat, ty vole. Aha, to je nějaký divný, ne? Jo, aha, já jsem si se vzal tady. Jo, takhle, aha. Ty vole, to si jáš, ty do prdele, vole. Počkat, co tam ještě máš, kámo? Co tam ještě máš? Knížku? Ne, nechci, nezajímá mě. Jdu domů. Jdu pryč, vole, vypadni. Sice to není úplně tak, jak jsem předpokládal, jak jsem si myslel, že to půjde. Ale nemůžu tady nic dělat. Marko je zpátky. Co Pavle? Už našel tu... Já doufám, že se vrátí, ty vole, protože jestli ne, tak... Tak pitli. That's really good haul. OK. Tak seš... Do prdele! Brunovo, some ugly looking mounts. Počkat, byli jsme napadeni. Někdo se, jasný, couple of scavengers, so they didn't do much harm. Too bad. Marko, Pavle přines... Počkat. Too bad, we had no weapons. Příliš špatné, že jsme neměli zbraně. Bruno byl zraněn, ale nic neukradli. We should put more people on guard. Jo, ty vole, ale jak asi, kurva? Kde seš, pají? Pavlíku! Jo, tady seš, dobrý. Takže, kámo, počkat, jak seš na tom ty? Unavenej a hladovej. Unavenej, hladovej a trošku nemocnej. A zraněnej a smutnej. Hele, kámo. Kámo, smutek se dá zahnat tak, tím, že si spolu provídáme, vole. Tak, pojď sem. Jak seš ty na tom? Ty vole, jsi všichni unavený do prdele. Tak, hele, kámo, já to vylepším. A vyrobíme pár věcí, jako například... OK, udělej to, tyva, to bude zase trvat, tyva, dlouho. Tak, jak seš na tom, kamaráde? Dobrý, bandáž. Hele, běž si lehnout, kámo. Ty si běž tady sednout na židli. Počkat, tady... Jak bych to udělal, já nemám ale žádnou... A můžu to vylepšit? 1, 3, tyva, to je hodně. To je kurva hodně. Jak vylepším tohle jídlo? Teda jídlo. Jak vylepším tu? Tak, kámo, počkat, bude za chvilku tady. Tak, 20, tyva, to je hodně. To je kurva hodně. Tak, kámo, co tady máme? Křesílko, to je přesně to, co jsem chtěl. Takže... Nějakým způsobem někde to tady... Ale dej to, třeba... Ha, to asi ne. Dej to třeba sem. Ne, to je blbý.
musí to být někde, někde. I když tady je takový klidný místečko, já bych řekl, že to bude dobrý. Tak, kámo, ty pojď taky něco vyrobit, vole. Potřebujem... V klidu, jo, potřebujem, počkat, tohle. 10 a 2. OK. Tak, tohle vezmu určitě. Počkat, máme tady nějakou, co to je? Workshop. Tak to vezmu taky. Takže, vyrobíme tohle. Tak, uvidíme, protože potřebuju nějakou ochranu proti těm mamrdům. Jo, takže... Počkat, jak to bude vypadat? Ty si potom sedni na to křesílko, kámo. Tak, jak bude vypadat tohleto? To mě zajímá. Dobrý, takže ty se léčíš. Já bych potřeboval novou postel, nebo, no, postel. Ty vole, to je takový blbý, ty vole, dělat další postel, když mám jenom 3 lidi. Přes noc. Počkej, jak to tady vypadá? Jo, to je ono. Paráda. Tak, co pak můžeme vyrobit? Co ještě můžeme vyrobit? Tak, tady křesílko teda. My stomach is rumbling. Ty jsi nemocnej. Kámo, můžeš si číst nějakým způsobem? Dám si tu knížku. A good book is uplifting, jasný. Tak, tady. Takže, za prvý, co je tohleto? Pastička pro malý zvířátka. No vidím, to budu potřebovat. Tak, tady máme... počkat, workshop. Ale já potřebuji nejdřív asi tu, že jo. Počkat, herbal workshop. Some simple equipment, takže nějaký nástroje, kde můžeme připravit nějakou medicínku, bandáž a cigarety. Tak to mě nezajímá, ale tohle to asi vezmu. Tohle vezmu, protože... Jo, to dáme semhle. Tak, ty pojď. Hele, počkat, kámo. Já vím, že jsi unavený, vole, ale... Počkat, cože jsi říkal? I could use some rest. No, teď ty vole sedíš na křesílku, ty vole pohodlný křesílku. Jo, počkat. Hej, kámo. Skvělec Scavenger, ty vole, tady ten je zase nemocnej. Tak. Jak jsi na tom? Já potřebuju... Jo, tohle, aha, alkohol. Počkat, co máme tady? Počkat, tobacco making for roll up cigarettes. To nechci, ty vole. Tohleto, takže potřebuji alkohol. Ale tohle je dobrý, ty vole, tohle je dobrý. Ale možná jsem to podcenil, nebo spíš přecenil. A udělal jsem to příliš brzo. Tak, pojď sem, kámo. A zkusíme se podívat ještě semhle. Jasný, dáme další, protože to je potřeba jako nikdy jindy v životě. Tady teda, jasný, tak. A ty, já zkusím teda, hele, ty by ses měl jít lehnout, jenže já potřebuji asi udělat, já asi udělám druhou postel, protože prostě potřeba. Tak, co tady můžu? Tady ten jasný dovoluje udělat užitečné elektrické nějaké věci, heat lamps, takže nějaký pro a mixer pro Hellbar workshop. Tak to zatím nechci. Tak, dej si postel, protože ty vás jsem tu prdele. Tak to je v pytli, tady jsem doplácel poslední, tak to je v prdeli, židličku, tam je hovnu. Já bych mohl udělat rádio. Ne, v tuhle chvíli ne, takže kašlu na to. Co ty, kámo? Hele, ty seš teda hungry. Tak počkej, ty půjdeš sednout. Withdraw. Tak se away last time, but we won't hold them back forever. Cože?
Ty jsi nějaký smutný, kámo. Ty jsi nějaký smutný. Hele, ty si běž lehnout, kámo. Ne, počkej, to prčit, běž si lehnout, jsem řekl, vole. Ty pojď sem, pojď sem, počkej, pojď sem. Ne, pojď sem vlastně. Jo, vařit jdeš, kámo. Kde máme ještě díru? Jasný, takže uděláme 3. 3, 8, ne, uděláme 2 jenom. Tady nemám tohle, takže uděláme 2. Tak pojď, dáme tam. Jo, aha, já udělám tam jednu. Do pytle, vole. Tak, počkat, jak jsi na tom ty? Hladovej, hladovej a hladovej. Ty, všichni jsou hladový, jo, prdele, vole. Nevadí. Hele, upsi, kámo. Myslím si, že si to zasloužíš. Ty ve Pavlíku, ty ale bys taky potřeboval něco k jídlu, ty vole. Já budu muset někam jinam. Já budu muset prostě v noci někam jinam, ty vole, což mi úplně jako sere. Ta, kámo. Necháme to takhle. Ty si pojď sednout, ty budeš potom hlídat, kámo. Bruno bude, ty vole, smutný, kurva, to je v prdeli, to je hodně v prdeli tohleto. A ty, tired, unavený. Ne, počkej, ty si pojď sednout sem a ty pojď si sednout sem. Já to teda rovnou ukončím tady ten den. We need to be on guard. I'm afraid the bandits are just testing. Že banditi jenom testujou naší obranu. Neboj se, já vím, co dělám. Tak, ukončíme tady ten den. Ukončíme, já vím, že možná jsem to udělal moc brzo, ale... Jak seš na tom? Hungry? Slightly tired? Hele, ty budeš teda hlídat, kámo, jo? Ty se vyspíš a ty jdeš na prohlídku, ty ve zase unavený do prdele. Ale počkat, do hotelu, ty ve, tam je huge amount. Jasný, berem. Jdeme do hotelu. Počkat, se mi, ty ve, tohle není dobrý, ty vole. Je tady danger, weapons. Hospital, lots of food. Hele, půjdeme do hotelu. Jak je to? Tady jsou medicína, materiál. Tak jdeme do hotelu. Jasný, jdeme do hotelu. Já bych možná ale měl vyrobit nějakou tu zbraň, kterou bych nosil s sebou. Jenže, za wow. Once noble, right now. Jednou nějaký noble teď ve stínu. Jako my. Tak, kámo. A kruci. To nevypadá dobře, tady zase budu ty vole hodinu rozhrabovat nějakou posranou. V klidu. Someone, někdo nechal poznámku. Tomáš. The boatman, námořník říká, nemůžeme čekat, nemůžeme déle čekat. Připoj se, join us, připoj se k nám v přístavu dnes večer, pokud můžeš. Budu se modlit, že to zvládneš. Počkat. Ty nemůžeš tam takhle vlítnout. Počkej, kámo, počkej, vylez nahoru teda, ha? Já jsem zatím nic nenašel do prdele. Jo, to, co to je za kresbu? Tyve, kde to jsem? Já jsem fakt zatím nic nenašel, ty vole, to mi jako docela... A kruci. Tyhle těla jsou horribly mangled, tak asi rozložený. Jejich zranění jsou extrémně krutý. Kdokoliv tohle udělal, musel být psychopatem. A kurva vole, jestli tady je nějaký psychopat, ty vole, tak se fakt poseru. OK, berem všechno, to mě asi jo, berem všechno zatím. Zatím berem všechno, no. A kurva vole. Bůh vám tady nepomůže. And I will... Your eyes. Pokud nebudete držet hubu. Můžu něco udělat. Počkat.
Já nevím, jestli tady něco můžu udělat, nebo ne, protože jestli ho můžu jako omráčit. Hele, je to nějaký zmrt, takže půjde do prdele. Dobře, dobře, hej ty vole, maj z něho, a kur... Ty píčo, vole. Já jsem myslel, že tam přijde. Do prdele. Tak to zas nevíde, ty vole. Isn't well, he could do with some pills. Jasný, takže něco. Bruno se cítí lépe. Ale musíme na ně dávat pozor. Takže kámo, počkej, Pavle. Pokecej si. Aha, pokecej si s ním. Hej vole. Počkat, kámo. Tyve, ty jsi ale zraněný, v depresi, unavený. Počkat, Pavel potřebuje nějaký léky. Tak to si píš. Vezmem si tady léky. Nevím. Já krvácím. A kruci, kámo. Běž si lehnout, vole. Běž si lehnout. Musíš to zvládnout. Tyve, tohle není vůbec dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Chtěl jsem pomoct. Ale hlavně jsem myslel, I think I've got enough for today. I have... Je OK, takže na medicíně. OK, já si myslím, že tyva, tohle není úplně dobrý, že ne? OK, tak to přeskočíme. Tady není co, ale půjdeš ty, kámo. Já vím, že seš, tyve, ale máš medicínku, takže ty budeš hlídat, kámo. A jdem se podívat, tyve, do supermarketu, protože potřebujeme jídlo. Já vím, že tam je nebezpečí, kurva, do prdele, ale není co ztratit. Ach jo, vole, tak, jdeme na to. Ale hlavně jsem myslel, ty vole. Počkat, vezmem to. I don't know. OK, takže musíme opatrně. Cože? That's pretty name. What? Hey, ty vole, počkat, kreténi, vole. Ty kreténi! You put something? Nedáš něco? Je nějaké jídlo. Jídlo? Ubohá dívko. Můžu ti dát jídlo za laskavost. Just some... Jen pojď se mnou. Kotě. We'll dine and have some fun. A zabavíme se. Nebo pobavíme se. Ne. Jsem vystrašená. Já nemůžu. Co ti myslíš, že nemůžeš? Ty zmrde. Hej, kámo! Dupr! Do píči! Já myslel, že ta ruka je na toho, vole. Na toho s tou bouchačkou, že ho nějakým způsobem odzbrojím, ty vole. Já se poseru, vole. Má ošklivý, vypadá to velice vážně. Běž si lehnout, bráško. Ty kráso. Je super, ty vole, to je fakt super, vole. Měl jsem to rozjetý fakt dobře. Já bych řekl, že jsem to měl rozjetý dobře, ty vole. Tak, zkusíme, jenže on tam nebude moc. Je, může, super. Tak jdem do nemocnice. Jasný, dělej. Tyve, si ho zabiju taky, tyve, nevím. Nekoukal jsem, jestli tam je nebezpečí, ale nejspíš. Nejspíš, jo. OK, bereme všechno. Zatím teda bereme všechno. A kruci.
Ty jo, on je fakt zraněnej. Opatrně. Jo, jasný, že prdele, kámo. Jo, já jsem nemocný, ale ty vole, chápeš to? Počkat, já můžu nahoru. Já můžu nahoru, tady bude ta sestřička, že jo, někde. Tady bude ta hodná sestřička. Evening. Donate. Ne, já potřebuji pomoc. Potřebuji pomoc. Ty idiote. Já potřebuji najít sestřičku tady. Já tady potřebuji najít sestřičku. No tak. Tam není kam kudy jít, ty vole, do prčic, tak jdeme nahoru. Jdeme nahoru, já tady musím najít sestřičku, aby mi pomohla, aby mě vyléčila, protože jinak jsem mrtvej. Zkus trošku, jo, dobrý, ono to bude. Ne. Kruci písek, ty vole. Hej, vezmem to tady. Vem to, kámo. Vem všechno, co bude možný vzít. To je ono. Máme jídlo. Najím se. Tady. No tady. Hej, sestři. Tak. Tady to vezmem. A zatím víc toho nebudu brát. Sestřičko. Jo, tady. My goodness. Let me help you. No. To je ono. Děkuju ti. Nevypadá, že bys dál potřeboval moji pomoc. I need some bandages. Já taky, ty vole. Tak. Vezmeme všechno a jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Tohle nemá smysl. No, no nic, tak to proběhneme. Hej, kámo, pojď sem, já potřebuju, ty jsi idiot. Já s tebou potřebuji mluvit, tak běž do háje. Ty vole, to zase není to prčic, ty vole, se dostanu sem, hle, víš co, pojď sem, nějak se tam prostě dostaň, vole, mi to fuk. Jo, tady můžu, aha, no tak tě jdeme pryč. To nefunguje. Moment. Mám tady něco, co bych mohl vyměnit. Ne, to bylo to, co jsem tady už našel. Počkej, já se teda ještě, když už jsem tady, tak se podívám po nějakých dalších věcech. Ale ty si běž lehnout, kámo. Hele, v klidu, jo? Já si tady jenom podívám. Prčit, to je zase nic, vole. Tak jdem. OK. Nepokoušej se se mnou vydrbat. Nebo vyjebat. Bych to spíš viděl. Tak, kámo. Potřebuji pomoc. Potřebuji vážně pomoc. If you get worse, I will be here for you. Aha, dobrý, tak ta mi nepomůže, ty vole. Ta mi nepomůže, protože na tom nejsem až tak špatně. Jo, aha, já jsem zavázaný. Uvidíme. Jdeme ven. Ty kráso, tak tohle jsem posral, ty vole, neskutečným způsobem, ty vole, neskutečným způsobem, ty vole. To tady není co, že jo? Já si něco k jídlu, jenže já mám jenom tu. Já mám jenom tu plechovku. Počkej. Jasný, bro. Install our tanks. Cože? Vy mám mrdí, ty vole! No, naštěstí, no nevím jestli naštěstí, ale kámo,
Hej. Já zase nemůžu nic, ty vole, do píči. Tak to je v prdeli, kámo. Pojď si lehnout aspoň. Tak to nemá cenu, vole, kámo. To nemá cenu. Depresi, vole. Jo, tak jo, vole, proč ne? Proč ne, ty vole? Prdele. Jasný, klidná noc, super. Tak, kámo. Velice hladový. Tak, pojď si vzít plechovku. Jak jsme na tom? Vodu nemám. Ty vole, hlavně, že tady mám ty vole na kytičky, vole, hlavně, že tady mám ty vole na zbraně, hlavně, že tady mám všechno možný, ty vole, ale úplně k hovnu. Ale už je docela, už se to z toho docela vyhrabal, ty, akorát, že je depresi, v depresi. Tak, pojď tady udělat, jasný, vem si to. Tady pojď udělat filtr, kámo. Protože potřebujeme vodu. Ne, počkat, tady to zkusíme. Co potřebuju? Takže tohle máme, to je v pohodě. Tři vody, jasný. Takže udělám si ještě jídlo. Tak, jdeme udělat tady filtr. Ale v depresi, ser na to, vole. Já jsem v depresi celý život, vole, kámo. Takže to musíš zvládnout, vole. To musíš zvládnout, OK? Seru na to. Je to tak těžké, všechno je tak těžký. Já vím, kámo, ztratili jsme jednoho, když chtěl pomoct, druhýho, když chtěl pomoct, jak se říká, pro dobrotu na žebrotu, že jo? Ale měl jsem dobrý důvod to zkusit. Měl jsem opravdu dobrý důvod to zkusit, ale příští pokus, protože tohle asi nezvládnu. Je to pořád horší a horší. Den za dnem je to horší a horší. Tak, pojď si lehnout, kámo. Počkat, ne, nechci si lehnout, kámo. Počkej, takže jdem si něco koupit. Co potřebuju? Hlad? Jasný. Co je na depresi? Cigaretu? Ne. Mrkev, tohle bych si mohl vzít. Tohle bych si mohl vzít. Tak, tyhle dvě věci. Dám ti. Ne. Hele, dám ti tohleto. Aha, a dám ti tři. Jo, to by šlo. Super, díky, měj se, kámo. Díky. Tak, co jsem teda dostal? Jo, jasný. Takže potřebujem. Ty vás jsem si koupil ale jenom jednu. Jsem si koupil jednu. To nebyl dobrý biznis. Jo, aha. Počkej, teď jsem. Co jsem to teda koupil, vole? Já jsem si tam dal. No počkat, já jsem si vzal. Počkat, já jsem chtěl. Ale mám ten moonshine, vole, do prčic, tak co? Aha. To není moonshine, ale pur alkohol, vole. Tabák. Super, tak já nemám nic, ty vole. Já nemám absolutně vůbec ani hovno, vole. Počkat, to znamená cigaretu, takže potřebuji nějaký. Hele, počkáme teda, než se tady udělá voda. I když, víš co, pojď si ještě lehnout na chvilku. Deprese, to je, to prostě musíš překonat. To prostě musíš překonat, kámo. I když, ty, abych to mohl zkusit, ne, já to nebudu urychlovat, protože, počkám si, když já jsem jenom hladovej. Jenom hladovej. Jenže ten stejně nebude moc nikam jít, vole, že ne? Může, a je. Tak počkat, Central Square, some food, construction site, to víš, jo, vole, hospital, military,
Tak to ne, zkusíme. Je ten supermarket, tady je supermarket. Ne, tady ne, počkat. Jasný, jdeme do školy, kde je nebezpečí. OK, nevadí, seru na to. Prostě je potřeba trošku riskovat. Ne, počkat. Slyšel jsem, že měli třídu ubohé děti. Tak, vezmem tady první. To si víš. Co se děje? Hej, hej, počkat, počkat, počkat. No. OK. Dobrá, takže sem nejdu. Ty kráso, tohle není... Duprd, duprd! Stop, this school is held... Do, jdu do píči, kámo. Ty vole. Já potřebuju... Tak to je v prdeli, kámo. Tak to je v prdeli, kámo. Ty vole, jakože vezmu jenom tohle a tohle, jo. To mi je k hovnu. Zkusíme vylézt nahoru. Chybí mi starý dny. V klídku, kámo, jo? V klídku, jo? Tak, počkat, nejdřív se podíváme. Tyhle, tohle byl risk jako prase. Tohle byl risk jako prase. Dobrá, takže... Tohle... Tak, vezmeme ještě nějaký dřív. Jasný... Tak, zatím takhle stačí. Zatím takhle stačí, vezmeme to. Tady se podíváme. Co? To je, co to je tady? Ne, pokoučejte se, airdrop. What? Approach? May be dangerous. Může to být nebezpečné. Jasný, reportujte všechno na nejbližší. Jasný, jedem. To ne! A kurva vole. OK, tak já jdu asi pryč, ty vole, vezmem zbytek. Vezmem zbytek. Tak, vezmem zbytek. Ale asi není co řešit. Tak, kámo. Ne, počkej, tady ne. Tady se mi to vymstilo, že jo? V klídku, potichoučku, polehoučku. No, na chlapa s bouchačkou si nikdy nedovoluj. To je první pravidlo ve válce. Nemůžu. Za prvý mám plno. Už mám plno, takže jsem zase našel úplný hovno, vole, do píči. Kurva drát. To je prostě v prdeli. Tak, máme teda vodičku. Dělej. Tak, máme 10. den, ty vole. To je fakt super, ty vole. To je fakt super. Tak, vezmem si... Nebo hele, uvaříme si ka... Aha, tak si zase neuvaříme, vole. Co? Jo, dobrý. Byli jsme napadení, ukradli mi jídlo. To jsou čuráci. Do prdele, vole! Ale dej si tady, dej si, vole, opíse, kámo. To ještě asi moc nepomůže. Ty seš ale blázen, ty vole, pojď si lehnout aspoň do postele, ty vole, kámo. On si vezme flašku, vypije flašku, aha. Tak teď už tomu rozumím, hele, trošku zrychli, ty vole, nemůže být tak těžký, ty vole, dojít, vole, do postele. Hele,
lehce opilej a unavený. Dobrý, hele, běž si lehnout. Hele, nemá to cenu. Prostě budeš spát celý den. Tak myslím, že ti to pomůže. No, ale aspoň si jsme mu zlepšili náladu. Místo depressed má teďko drunk, což je super. Což je super. Já teda, ty vole, někdo by mohl přijít, ale ty vole, takže bych to možná... Možná měl počkat na tohleto. Jo. Can you open the door, please? I have no bed. Hele, pojď mu. Dobrý. Jo, on je pořád opilej, kámo. Do prdele, ty vole, než já tam doběhnu. V klidu. Hele, jestli to bude nějaký nový společník, tak by to mohlo být ještě docela... Mějte srdce, jenom hledám ukryt. Hej kámo, jestli teda se tam nějakým způsobem dostanu. Vydrž kámo, vydrž. Jestli seš dobrý. Já vím, že jsem obožralej, ale... Potřeboval jsem trošku zlepšit náladu, kámo. Nevím teda, kde jsem to... Do you need... Jasný, beru tě, kámo. Jasný, my name is Marine. Utekl jsem, I ran a repair workshop, but it was burned down. Jasný, utekl jsem z nějaký továrny, ale, nebo schovával se, utekl jsem. No to je jedno, prostě schořel. Nemám kam bych šel zpátky. Možná bych mohl zůstat tady s vámi. Jsem zručnej se všemi druhy nástrojů. If you have some junk lying around, můžu se na to podívat, můžu tohle udělat. Jasný, berem tě, kámo. Díky. Bruno Marine, slightly wounded. Tak, ty si jdeš lehnout, kámo. Ty si jdeš lehnout, vole, co seš ty vůbec? Handyman. Hej, kámo, tak ty budeš handyman, vole. Ty budeš teda, počkat, já ale nemám jídlo, vole, protože kundy, vole, mi mě vykradli, vole. Když to tady mám za parikád. Tyva, kolik toho, počkat, já bych mohl tady zahrát. Tyva, 24. Čo to je do prdele, ty vole, tady si vytvoříme, nebo vyrobíme tenhle, vole, make. Protože potřebujeme, hele, ty si běž lehnout, vole. Ty budeš udělat aspoň, jenže já nemám zase jídlo, ty vole. Ale vole. No nic, hele. Pojď to dát do toho. Šup, kámo. Šup, šup. Tak, musíme teda, já vím, že to tady prodlužuju. Počkat, tady je jasný make. Dobrý, já vím, že to tady prodlužuju. Že už to mělo být dávno ukončený. Ale nečekal jsem, že se stane něco takového. Takže je potřeba trošku jinak na to. Tak, první věc, co udělám, je, že si vyrobím, potřebuji tři, ty mám jednu, vole, píči. OK, posunem to, jasný, tak, ty jdeš spát a ty jdeš, jasný, ty jdeš semhle, ne, semhle, potřebuju danger, ty vole, to není úplně dobrý, semi, central, ne, zkusíme military. Zatím nepotřebuju nic, protože čemu mi to bude, akorát mi to bude zabírat místo. A kruci. I lost track. Watch it. This is a restricted area. Better have some good stuff. Počkat. Super. Já ti zadám, vole, blbečku. Tyhle, to jsem ale nečekal, že to bude takhle blbě, vole. Vypadni, uhni, vole, kreténe. OK. Počkat. Jo, už jdu. Počkat, můžu s tebou? Nemůžu s tebou obchodovat. Hej kámo, co potřebuješ? Aha, ty mi se chceš, vole. Tak nic, vole. Přines klást, vole, občane. Hej! Don't even try.
Just leave. OK, OK. OK, už jdu. V klidu, jo? V klidu, chlapi. V klidu. Prdele, ty vole, to jsou... Hej, tak tohle jsem nečekal, ty vole, že to bude takhle skurvený, vole, do píči. To jsem zase přijel z hovno, vole. Ty píčo, vole. No nic. Tak, hele, kámo. No, a zase budu rapt a tak, vole, do píči. Outbreak of crime. What? Super. Dnes žádné štěstí. Budu se snažit příště. Příště se budu snažit víc. OK, hele, kámo, jak seš na tom ty, vole? Ty seš v depresi. Hangover. Jo, to je ta kocovina, takže zůstaň ležet, kámo. Very hungry, ale já nemám žádný jídlo, ty pičo, takže musíme to posunout na vyšší level. Co máme, ty vole? Kávu. Co z toho můžu udělat? Nic. Počkej, cukr, proč si nemůžu dát prostě kostku cukru, ty vole, do píči? Hele, zkusíme. Ale ne, ty zůstaň ležet, vole, kámo. Ty, zkus vylepšit tohle. Já vím, že teď už to asi nemá cenu, jo, protože to jsem prostě posral. To jsem prostě vážně posral. Ale 1, 16... To bych mohl, jo, zkusíme to. Zkusíme to, ono potom možná... Počkat, já jsem idiot. Proč já jsem... Kruci, já jsem měl udělat tu pastičku... Hej, počkat, to je ono, to je ono, to je to, co potřebuju. Někdo u dveří? Bude někdo u dveří? Potřebujeme třetí pár rukou. Jo, já vím, že potřebujeme jídlo, ale bohužel vojenská základna nebyla tak dobrá, jak jsem myslel, že je. Tak, díváme se. Dobrý, nemám jídlo. Tak, tady prostě budeme vařit krysy. Jednoduchý. Jak je to tady? Tak, já potřebuju tohle. Dobrý. Počkat, přijde někdo? Nebo nepřijde? Nepřijde nikdo. Tím tady nikdo není. Tak, pojď si zatím sednout, kámo. Jak seš na tom? Unovenej. Počkat. Pojď sem, kámo. Pojď sem. Pojď si s ním pokecat, kámo. Je potřeba, tak, v depresi, hele, chci číst, kámo. Číst. Počkej, kámo. Ty vole, to není úplně dobrý. To bych asi zkoušet neměl, ty vole. No tak to jděte do prdele, kreténi. Vole. Ale pojď si s ním pokecat, kámo. No počkat. Ty vole, to jako se mi úplně nechce, ty vole, jako otvírat tady. Když jsou dvě. You better open the door. Ho! Měli byste radši otevřít dveře. Tyhle, co mám dělat? Co mám kurva dělat? Ne, neotevřu, vole. Jděte do prdele. Pojď si pokecat s ním. Prostě neotevřu. Vypadá to divně. Vypadá to hodně divně. A ještě s takovýma řečma, ty vole. Nejdřív řekne, my víme, že tam jste! Ten druhej. Měli byste radši otevřít! No tak to vyžijou, vole, kreténi. Naserte si, blbouni. Tak, tady si pokecáme. Open up. Jo, takže jo, vole, serte si, kreténi. Tak, ty! Dobrý, pokecáme, nebo utěšíme ho trošku. Trošku ho utěšíme. Tyve, co tady ty kreténi, tyve, oni se nechtějí vzdálit, vole. Nevzdávej to, prosím, Bruno, nevzdávej to. Je to tak těžký. Pokračovat dál. Prdele, vole. Já vím. Ale musíme jít dál.
není to o tom, kolik ran dostaneš. Je to o tom, kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Chce to znát svoji cenu a jít houžev na tě za svým. Ale musíš umět snášet rány. Já vím, že je to těžký. Já to vím. No, to jsem trošku odbočil. Tak, v depresi, hele, pojď si přečíst tady, pojď si sednout do přesílka. Tak, a ty si běž lehnout, kámo, ty seš unavenej. Trošku, já nemám nic. Tady ty kreténi tady. Si myslíte, že vám otevřu kreténi? Blbouni. A srat, vole. Může tady stát celou dobu. Já neotevřu. I když... Tyhle, to je takový, ty vole, neúplně dobrý. Hele, tak jenom... Já vím, co se stane. Moment, ty vole, já fakt nevím, jestli mám otevřít, ty vole. Když to jsou dva, co se k nám, no to víš, jo, to asi nejsou. Ale já prostě chci vědět, co se stane, takže já nejspíš je konec, takže já otevřu. I have something for you. Let's talk. OK, tak si pokecáme. Počkat, já jsem idiot! Hledáme zloděje. Do you know anything? Víš něco? Cože? Nevím. Občané, několik dní, před několika dny někdo z této oblasti ukradl supplies, zdroje nebo něco prostě z humanitárního kontejneru. Tyto věci byly pro nás. Tady je odměna pro toho, nebo pro za pomoc in seizing the culprit. What? Za pomoc. Jeden z vašich sousedů prostě reportoval, nebo reportedly sniffing, čmuchal, udělal nějaký výzkum čmuchal v okolí a máme důvod věřit, že sebral tyto věci. Můžete potvrdit naše dohady? Můžu, jo, jasný. You've done your duty. Počkat, já jsem... Aha. Takže já jsem práskl někoho, komu jsem pomohl, jenom abych získal jídlo. Vážně jsem to udělal. Jo, vážně jsem to udělal. No nic. Takhle to ve válce chodí. Nemělo by... Ale... Ale... Není co říct. Hele, já teda ještě musím... Hele, tady to, i když ono to je za 10 minut, takže za chvilku. Já teda ještě dám tu noc. Počkat, tady ten... Takže toho nechám spát a tohle necháme, nebo tohle Bruna dáme do tichého domu, jenže to je zase ty vole... Jasný, takže jdeme do Central Square. Jasný, šoupni, pojď tam. Jasný, jdeme tam. Tak, ještě teda tady to projdu a příští den si necháme na příští epizodu, protože... Hej! Čekat, kámo. Hladovej, ty vole. Lehce zraněnej. It's... Confiscit. Počkat, já něco si vezmu, beru všechno. Tak, kámo, můžu si s tebou pokecat? Potřeboval bych... Tak, vezmem všechno. Dobrá, tohle to teda tady zatím můžu nechat, teď si uvolním místo, tak. Kámo, můžu si s tebou pokecat? Hej! Skutečně potřebuji tohle. Hey Paul, you need some materials? Maybe wood? Ne, nepotřebuji. Tak.
Ale kámoši. Jak se máme? Jak se máme? Tyhle tohle. Je počkat, takže pojď sem. Co medical supplies? Fresh vegetable! Jasný, pojď sem, kámo. Jsou potřebu trošku. Tohle, Euro. Kámo, dám ti úplně všechno. Dám ti úplně všechno. Super, tohle. Ty vole. Jo, za vodičku ti dám všechno, ty prdele. Tak díky, já jdu se hledat nějaký další věci, co bych mohl potom prodat. Tak. To prdele. Díky, kámo. Ty idiote. Tak to je v prdeli. Tak to je v pytli, vole. To je špatný, vole. No, tak jako mám toho docela dost. Počkat! Ne, já jsem to nechtěl zahodit. Kurva. Pojď sem, vem si to. Vem si to zpátky, ty vole, srmě. Jop. Beru. Tak. S tebou jsem mluvil. Co ty, kámo? Počkat, ty. Jasně. Počkat, ty teda. Tak nic, s Jurem jsem mluvil. Co tady? Počkat, alkohol. Jo. Tak druhá je. Ty oni jsou prostě všichni vydři duši, ty vole. Ve válce jsou všichni vydři duši. To tak prostě je. Tady máme nějakou sochu. Počkat, můžu se dostat sem. Nemůžu se dostat sem. Tohle je co? Jo, moonshine. Tak to nechci. Už jsem byl užil několikrát, vole. No, teda jenom jednou, ale... Hej, kámo. Tak to je super, ty vole. To bylo fakt super, ty vole. Ne, nechci, vole. Tak, vezmeme teda tohle poslední. To jsem, ty vole, fakt zase, ty vole. To byl zase loh, ty vole. A já jsem idiot. Jsem idiot, já jsem to posral, ty vole. Jasný, vem to taky, to je fuk, prostě jdeme pryč. Jdeme zpátky, uvidíme, co se stalo teda tuhle noc a myslím si, že příště zkusíme překonat 13 dní. Bohužel Marko a Pavle zemřeli při pomoci, nebo při snaze pomoct. A kruci, ten zase, ty vole, nemůže zase. Ty vole, jděte do prdele, vole. Jídlo, vole. Do píči, vy jste takový kundy, ty vole, do prdele, vole. Hej, kámo. Počkat, ty pořád ještě spíš? No nic, nechá... Sed, vole, do píči, vole. Zase smutnej, vole. Protože, ty vole, potřebuji prostě tři lidi. Prostě potřebuji tři lidi. No nic, ale zkusím teda příští... No i když to bych se mohl dostat. Minimálně se dostanu do 13. dne, takže minimálně vyrovnám tuhletu, nebo ten předchozí pokus, ale tohle budu zkoušet pořád dál a dál, protože tohle je hodně zajímavý, hodně mě to baví a doufám, že to baví i vás. Já teda možná bych zkusil trošku kratší, tady to jsem trošku protáhl, protože bohužel prostě se stalo, co se stalo. Bruno přežil, že jo, ale... jak on se jmenoval? Marko a Pavle při snaze pomoct trpícímu přišli o život, což jsem netušil jsem, že když se k někomu přiblížím ze zadu, tak ho začnu mlátit. Prostě stačilo se přiblížit ze zadu a jako Weishen třeba například ze Sleeping Dogs prostě a měl bych jeho bouchačku, vole. To bylo tak jednoduchý,
ale prostě to nevyšlo. No nic, nejspíš tohle to taky nezvládnu, ale pokusím se teda dostat dál, uvidíme, jak to půjde. Ale... No, to je zase jenom obchodník, takže v pohodě, i když to stejně příští, až začnu, nemám zájem, prostě nemám nic, kámo, i když... Dej mi... Jo, tady to! Tady chci jídlo, minimálně dvě a dám ti za to klidně tři knížky. A dám ti dva medvídky. Víš, co to je, ty vole? Co tohle? Tak jasný, dám ti powder. Tady dvě, počkat, čemu to je? I když ono to je, jak říkám, ono to je. Ty to je takový vydřiduch. Dám ti tady cigaretu. It's very dangerous of you. Teda dangerous. Generous. No tak to jdi do prdele, kámo, vole. Nebudu tady, vole. Hele, zapuš si, kámo. Za dvě jídla. Ty mám fakt se ty dva medvídky. Píča, vole. No nic, jak říkám, já to tady ukončím, ale... Jasný. Tak, uvidíme teda, kdo přijde z příštím pokusu, ale minimálně se dostaneme do 12. do 13. dne, jako v prvním pokusu, bohužel prostě chtěl jsem pomoct. Prostě jsem chtěl pomoct. Nevyšlo to. Bohužel. No nic, ale doufám, že jste se vzrušili. Pokud jo, dejte palec nahoru, odběr, komentář. Díky moc za to, mám z toho fakt radost. Díky moc ještě jednou, mějte se a u příští epizody. Servus.